Ahoj, já jsem Martina. Pro mě je důležitá láska. Protože bez lásky je samota. Ahoj, já jsem Lušan. Pro mě jsou důležité peníze. Abych mohl koupit bydlení, jídlo, zábavu a cestování. Ahoj, já jsem Káťa. Pro mě je důležitá rodina. Bez rodiny se cítím na dně. Rodina mě drží nad vodou. Ahoj, já jsem Andrea. Pro mě je důležité zdraví. Aby jsem si mohla hrát se svým dědečkem. Juch, yeah.